Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušenosti. Dobrý den, vítám vás u poslechu podcastu Zapojme všechny. Dnes mám dva hosty, kteří k nám přijeli z Děčína, ze střední školy řemesel a služeb. Pana ředitele Tomáše Daňka, dobrý den. Dobrý den. A sociální pedagožku Veroniku Jurišovou. Dobrý den. Střední školy obvykle sociálního pedagoga nemají, i přesto je to role, která je důležitá a může hodně pomoct jak učitelům, tak i vašim žákům. Většinou se sociálním pedagogem setkáváme na základní škole. Pojďme si na začátek říct, čím je vlastně tahle role specifická u těch starších dětí. U nás na škole vzešla ta potřeba teda hlavně z toho, že setkáváme se i v té střední škole se spoustou jako problémů, které jsou nad rámec toho vzdělávání. A ověřilo se nám, že ve chvíli, kdy se tady ty problémy jako řešej, takže to pomáhá jako kompletnímu toho vzdělávání a té výuce. Je spoustu problémů, které ty mladí dospělí jako řešej, potřebují si jim kolikrát jako pomoct. Už máme tu zkušenost s tím, že ve chvíli, kdy se jim ta pomocná ruka jako podá z role toho sociálního pedagoga, že najednou ten problém se dá řešit, napomůže to vlastně všem sférám toho jejich života. Můžete konkretizovat, v jakých situacích vy jim pomáháte nejčastěji? Musím říct, že ve chvíli, kdy to dítě nastoupí, tak častokrát se setkáváme s nějakým jako sociálním vyloučením, že to dítě třeba nemá na úhradu nějakých pomůcek třeba potřebných pro vzdělávání, nebo že už třeba ty rodiče nejsou ochotní třeba tomu dítěti financovat třeba dopravu do školy, nebo to dítě úplně odešlo z té primární rodiny a chce studovat a zároveň ale už nechce být součástí té rodiny a chce třeba bydlet samo. Takže hodněkrát se setkáváme v praxi s tím, že to dítě třeba 16, 17, i ten mladý dospělý 18 letý, přijde s tím, že chce odejít z té rodiny, ale nechce odejít jako ze školy. A jestli jsou nějaké cesty, jak by tohle to šlo. Takže naštěstí my máme tu možnost, máme i inter jakoby při škole, takže my tu možnost máme i rovnou jako ve škole, ale jsou i jiné cesty, prostě jak tomu dítěti nabídnout i možnost, aby vyřešil se ten jeho problém a zároveň se zamezilo tomu předčasnému odchodu z té školy a to dítě tu školu jako dodělalo nebo minimálně prostě studovalo. A tam vidím ještě moment, kdy jsem třeba zažil u Veroniky, když řešila nějaké dítě a prostě tomu klukovi tak prostě vysvětlila, co by nastalo, kdyby odešel, co by všechno musel vyřešit, co by se všechno stalo a vlastně dopadlo to tak, že on v té rodině zůstal asi jako, že bude studovat, že to vydrží prostě v průběhu toho studia, protože si nedovedu představit, co by následovalo, jak by to řešil. Neměl rozmyšlený, jak by to řešil, jenom chtěl odejít a vzhledem tomu, že se neudál nic, jako co by třeba byl trestný čin, nebo že by ho někdo zneužíval, mlátil, ale prostě on se jenom jako rozhodoval, že by teda už je mi 18, jasný, odejdu prostě a dodělám si to tady ten rok. Tak prostě mu Veronika vysvětlila, jako do čeho teda jde a víceméně odfiltrovala to, že vlastně si uvědomil, že vlastně to tak promyšlený, jak si myslí, nemá. Jo, takže tady to je taky moment, kdy prostě někdo dospělý řekne, jdeš do tohohle, ale bude to přinášet tohle. Myslím si, že ten pohled toho dospělého člověka, který není z rodiny a není to ani pedagog, ke kterému třeba ty děti kolikrát mají už nějaký jakoby takový jako primární jako odpor, už automaticky jakou nedůvěru nějakou, prostě už jako systémovou, tak komunikace s dospělým, který je úplně mimo tenhle ten systém, je to někdo jako cizí, který jim může dát jako nějaký střízlivý pohled na tu jako situaci, tak je přínosný, protože to je častokrát poprvé, když se s někým takovým baví. Když to není dítě, který třeba má trenéra nebo někoho, komu by jako by důvěřovalo, někoho jiného dospělého, s kterým by to dítě bylo v kontaktu, mimo jako rodinu, tak já můžu být ten přesně, který poprvé jakoby mu řekne, jasně, chápu to, co ty mi říkáš, je to jako legitimní, rozumím těm tvým problémům, ale má to nějaký jakoby specifika. A to dítě mě jako najednou slyší, že vidím, že ono má pocit toho, že je jako vyslechnutý, že nezlehčuju ten jeho problém, ale že mu dávám nějaký střízlivý pohled na to, jak tu situaci jako řešit a co by nastalo, kdyby. A už jsem se s tím setkala, že vlastně jenom to, že to dítě se svěřilo s tím, že hele, fakt je to doma jako s proměnutím na h**o a nechci tam bejt. A já chápu, jasně, ale dělo by se tohleto a tohleto a on. Jo, vlastně, tak
tak já to vydržím. Nebo já změním nějaký přístup, nebo jsem mu třeba nabídla, říkám, dobře, tak ty mi tady něco jako říkáš, co kdyby jsme si tady sedli i třeba s rodičema, když vy máte nějakým způsobem narušenou komunikaci a nedokážete to vyřešit spolu. A setkala jsem se s tím i, že jo, vlastně mě by jako nevadilo, kdyby třeba máma přišla a sedli bychom si tu všichni. A povedli se i takovýhle případy, takže ty problémy jsou prostě častokrát o tom, že to dítě potřebuje prostě mluvit s dospělým, který ho slyší. No, je to i o tom, že prostě je to dospělý, který nemá to dítě, to je očekávání. No, prostě, ano, je, ano. Hele, jsem učitel, pořád jsem třeba i učitel, co tě neučí, ale jako učitel očekávám, že budeš chodit do školy. Jako učitel očekávám, že se budeš učit. Jako učitel očekávám, že nějakým způsobem se budeš zajímat o ten obor. Jo, a prostě, jo, dobrý, tak já nemám motivaci, abych se učil, nemám to v sobě. A ten učitel pořád je tam učitel. To dítě má pocit, že od něj bude očekávat to, že najednou bude chodit do školy, že se bude zajímat, že se bude učit. Když to ten sociální pedagog takovouhle pozici nemá, ten prostě to očekávání nemá, k němu nemusí nic splnit. Jo, takže u něj prostě je to dospělý, který, jako, u kterého neplním nic, u kterého vlastně nechodím do školy, je to moje rozhodnutí a teď mi řekne, jako co s tím. Ano. Jo? Ano. Co bude následovat, jak to bude... Jako nastavení toho i dospělého respektu si myslím, že je nedílnou součástí, protože to už nejsou děti. Častokrát, jo, oni se tak jako mají některé ty myšlenky, názory, ale je potřeba s nima jednat jako s dospělýma. A častokrát oni to z té rodiny ani z té školy třeba nemají. A myslím si, že tahle ta pozice je skvělá v tom, že najednou to dítě poprvé může s tím dospělým komunikovat opravdu taky jako dospělý. Myslíte si, že vaším působením jste schopný omezit i právě ty zmiňované předčasné odchody ze studia? Ona ta statistika je strašně těžko jako uchopitelná, protože to, když ten problém nenastane, tak vy vlastně to nezjistíte. Takže já jenom vidím, co se jako povedlo. I máme spoustu případů, co se nepovedlo, kde prostě jsme udělali jakoby měsíce práce a to dítě třeba stejně odešlo z toho vzdělávání. Prostě jsou takový případy, jako i sami na sebe neklaďme si nějaký obrovský nároky, ale ve chvíli, kdy zachráníme jedno, dvě děti třeba, tak je to jako ohromný úspěch, si myslím. A prostě ty děti by propadly tím sítem a nepomohlo by se jim. A v tu chvíli, kdy prostě tady ta pozice je, tak myslím si, že určitě to přínos má a vidíme, že to ten přínos má, že se spousta věcí jako povedlo a že i jenom to, že prostě dítě, který pochází z nějaký nefunkční rodiny a nemá finanční možnosti, takže my to jako odhalíme a zjistíme, že stačí říct a my ti ty učebnice koupíme nebo seženeme sponzora, psali jsme třeba do nadací, je možný jakoukoliv vlastně jako situaci řešit. Tak i když se tohle povede, tady to malý jako by procento, tak je to skvělý úspěch. To jsme u toho, že vlastně ten třídní učitel, ty učitelé odhalí všechno a v okamžiku, kdy se to odhalí, tak já to třeba jako ředitel umím vyřešit. Buď to si to zaplatím z provozu, nebo si prostě někde v důsledku dovedu si představit, když budu fakt mít problém a tu částku z provozu nebudu mít, že zavolám lidem, který znám, jestli nechtějí dát sponzorský dar na konkrétní dítě. A v tom okamžiku, jako tam je důležitý odhalit ten problém, zjistit, v čem je problém a pak se dá vyřešit. Když už jako vidíme, že nám někdo přestal chodit do školy, že jsem ho dva měsíce neviděl a nepodaří se mi ho sehnat, tam už jako vyřeším málo kdy něco. Jakým způsobem tedy odhalujete problémy, nebo máte nastavenou nějakou metodiku, podle které se řídíte? Tak, tady pěstáž těch dětí jakoby probíhá na několika úrovních. Jedna z nich je, že já sama chodím jakoby do hodin a koukám na tu třídu, na to fungování té třídy, dělám si poznámky, kdo třeba se chová nějakým způsobem nestandardně, kdo vyrušuje, kdo na sebe poutá pozornost, kdo třeba naopak i je tichej, koukám, jestli ty děti mají pomůcky na hodinu a dělám si k tomu nějaký poznámky a dokážu z toho vyhodnotit nějaký klima té třídy, to je jakoby jedna věc. Druhá věc je, že ty učitelé se na mě sami obracejí s nějakou zakázkou konkrétní, že potřebuju řešit tohle. Vyskytl se mi tady ten problém, nebo setkal jsem se s tímhletím, nevím, jak to řešit. To bych řekla, že je teď asi jako největší procento, že ty učitelé sami vyhodnotí, že je nějaký problém, s kterým bych jim já mohla pomoct. Pak je další věc, že třeba mě volají organizace mimo školu. Ať je to OSPOD, ať je to kurátor pro dospělí, ať je to nějaká nezisková organizace. Nám jakoby úplně propadlo dítě nějakým sítem, ale nezisková organizace nás oslovila s tím, že třeba máte v prváku dítě, který by potřebovalo pomoct, můžete nám třeba říct, jak si to dítě vede, nebo můžeme se sejít. Je ta zakázka jakoby úplně z nějaký jako třetí osoby.
a plus to je i nějaká zakázka i od těch rodičů, že my třeba vyhodnotíme, že teďko budou zápisy do prvních ročníků a my už těm rodičům budeme nabízet. Můžeme vám pomoct s tímhle a s tímhle, když budete potřebovat, ozvěte se. Takže ty cesty jsou jako různý. Na těch třídních schůzkách rovnou představíme, řekneme, můžete se domluvit schůzku. Asi na třídní schůzce rodičů prváku mi nikdo neřekne, ale my nebudeme mít na to koupit plášť. Ale už budou vědět, že tam někdo takovej je, prostě dostanou mailovou pomoct. Adresu, nebo dostanou prostě, kdy jako se můžou stavit. Už je to takový, že přijdou za jedním člověkem a tomu to třeba řeknou. Mm-hmm. A jakmile se ty problémy nebudou aktivně vyhledávat, tak oni budou vypadat, ono to bude vypadat, že nejsou. Budeme pak řešit následky, že jo, kde to bude zase vypadat, že to dítě je flákač, který nechodí do školy. Mm-hmm. Neodhalí se to na tom začátku. Ale jako to, jestli někdy dokážu udělat statistiku, jestli se to zlepšilo, to asi jako se nestane. Každý ročník je jiný, rok od roku se na truhlářích sejdou jiný kluci. Jedna třída funguje a prostě nemusíte s ní řešit 3 roky nic a z 25 se jich vyučí 24, protože jeden se mezi tím odstěhoval. A jiná třída funguje stylem, že jich tam prostě nastoupí 22 a dodělá jich to 15, 13 kolikrát. Jo, prostě přesně, to, jako, to, jak se sejdou ty děti. A my těch oborů učňovských máme 7 a tam jako opravdu to vidím, že to nefunguje. Že nefunguje nějaká jako pravidelně se opakující pohoda v jedné třídě, v jednom oboru a pravidelný problém v jiném oboru. Samozřejmě jsou extrémy, kde se to dá čekat, ale i u těch extrémních, kdy třeba nejlehčí je dobře prodavač, tam se dá čekat nejvíc problémů, nejvíc i koncentrovaných dětí prostě třeba ze sociálně nepodnětného prostředí, který jsou na hraně toho zvládnout háčkový obor, anebo by museli už na háčkové někam do těch speciálních oborů. Tak tam se to dá čekat a zase pak máte třídu jakoby prodavačů, který to nepotřebují. Nebo to jádro to nepotřebuje. Jo, to je jako prostě, jak se to rok od roku sejde a dopředu se to nedá vůbec odhadovat. Tím pádem vyhodnocení téhle práce, jestli se něco povedlo, jasně, pocitově za 3 roky, máme Verča, končí první školní rok vlastně, pocitově za 3 roky vám budu moc asi říct, že si myslím, že jo, anebo že si myslím, že ne. Jo, za 2 roky prostě až skončí další projekt, prostě z kterého to bude všechno jakoby se odehrávat, tam se teda mají dělat ještě jiné věci, tak prostě jako jo, za ty 2 roky pocitově budu vědět, jo, tahle pozice se tady ustálela, já to bude fungovat. Jako já ten pocit už mám teďkon, že to smysl mít bude, ale za ty 2 roky si já zhodnotím, ano, asi si myslím, že by mi jich třeba o 20, 30, 40 víc skončilo, tím, že bychom o nich nevěděli, takhle jsme z těch 40 prostě třeba 10 zachránili a vidím je u výučáku. No. Jasně, máte nějakým způsobem třeba nastavený systém sledování těch absencí, aby se třeba předešlo těm problémům dopředu? Jo, já mám na mé přístup jakoby do třídní knihy, takže už u těch dětí, které já už nějakým způsobem vytipovaný a už s nima nějaká spolupráce začala, tak já si vedu takový jako monitoring těch dětí, koukám na nějakou absenci zpětně, prostě koukám, jestli to dítě je ve třídě, jestli plní to, co jsme se jako dohodli, že prostě častokrát je to o tom, nechodil jsem, protože a my si nastavíme teda nějaký jakoby pravidla, choď a nestane se tohleto a tohleto. Takže takovýhle děti si hlídám a zároveň i koukám na statistickou jako absenci té třídy a ve chvíli tam vidím, že tam je nějaká vysoká absence u nějakého dítěte, tak se jako dopátrávám proč. Jestli to je z nějakého důvodu, jestli to dítě se řeší, kouknu se jakoby na jeho kartu prostě žáka, jestli má nějaký výchovný problémy a monitoruje se to, ta docházka. Plus teda ty děti se dají vytipovat už některý u přijímacího řízení, anebo říkám první rok za náma skoro, druhý, třetí rok, prostě asi ty učitelé i zvyknou ty třídní, tak to prostě budou oslovovat už automaticky. Předpokládám, že si to stane, nebo respektive pracujeme na tom, aby se to stalo, aby se zvykli, že prostě tohle to hlásí a že bude někdo, kdo i tím, jak Veronika bude na celý a ne na půl úvazku, kdo si to prostě jednou, dvakrát, třikrát týdně projde, prostě pohlídá si ty svý děti a v okamžiku, kdy není, tak zavolá, zjistí, začne řešit s rodičem a pozve rodiče. Prostě popovídáme se s nima ve dvou prostě o tom, proč to dítě nechodí. Do jaké míry vy spolupracujete s rodiči? Přece jenom už jsou to starší studenti. Mm-hmm. Spolupracují s váma rodiče nebo většinu věcí řešíte spíš s dětma? Vždycky je to jako, musím říct, individuální, hlavně o nastavení s tím dítětem. Protože to dítě ve chvíli, kdy mi přijde, tak to je první, co řeším. Máš podporu v rodičích, můžeme to řešit s nima, protože je důležité nějaké předávání informací a tak, aby jsem to dítě neobešla. Takže já se na to ptám a vždycky to je ta první
první cesta, kterou já se snažím řešit. Ono častokrát je to o tom, že prostě buď ta rodina je jako nefunkční, anebo ten vztah jakoby matka dítě je nějakým způsobem prostě narušený, ta komunikace tam nefunguje. To je vlastně, dá se říct, jedna z prvních věcí, na kterou se ptám. Můžu jakoby komunikovat s rodičema, můžu je oslovit, co všechno jim můžu říct. Můžeme se tady sejít všichni. Pak záleží rodič na rodiči. Prostě někdo to řešit chce a aktivní je. Ty schůzky proběhly, nebo minimálně jsme si třeba zavolali, doptala jsem se na nějaké věci, ale pak je rodina, kdy rodiče vůbec nemají třeba zájem komunikovat, nebo se nám ta komunikace ani nepovede. Jsou rodiče, který jako telefon prostě nezvedají už z principu, nebo ho ani nemají. Bohužel jakoby i takovýhle případy, takže říkám, je to jako individuální. Ta snaha z naší strany tam je, určitě je to žádoucí, aby s náma rodiče komunikovali, to je jedna z těch základních jakoby principů, aby to fungovalo, ale nepodaří se to jako vždycky. Určitě tam je specifikum té střední školy, že jo, na základní školu ty děti docházet musí, ale tak. Jako u nás už je to vlastně dobrovolný, já i když bych to chtěl řešit s OSPODem, tak oni na to za A kapacitu nemají a vlastně ani nemají co s tím udělat. Je to 15-letý dítě, který nechodí na střední školu, tak už má za sebou jako povinnou školní docházku. Víceméně proběhne to tak, že já jim napíšu dopis s modrým pruhem, oni si ho nepřevezmou, vrátí se mi, je doručený fikcí, já vlastně nevím, co se děje, ale po uplynutí lhuty to dítě přestane být žákem školy. A nebo prostě se můžeme snažit to, aby to nedošlo takhle daleko a odhalovat ty případy, kam to spěje a pokusit se, aby to sem nedospělo. Aby to prostě nedospělo k tomu, že s náma už nebudou komunikovat, že my vlastně pak už nikdy nemáme šanci zjistit, proč to dítě třeba přestalo chodit, pokud ho náhodou někde nepotkám a nezeptám se, jako, proč to bylo, nebo už se stalo, že po 3 měsících přijde rodič. Co s tím dítětem? A říkám, on už není náš žák. No ale jak to? A říkám, jste si nevšimli, že vám chodí dopisy s modrým pruhem, prostě, nebo vám přišel. No, jasně. Jo? A teď jako co, že jo, s tím. Jo? Takže už třeba i ty 3 měsíce dítě někde je, kdo ví kde, rodič to neřeší, prostě má ho doma, obálky si nepřebírá, nebo dopisy si nepřebírá. No a najednou tam běží na sociálce zdravotním, nebo prostě už by mělo být na pracáku, nikdo za ně neplatí sociálku zdravotní, že jo, a už nabíhají penále. Oni už jsou vlastně u nás dobrovolně. Tam stačí, aby rodič podepsal žádost, dítě se podepíše k němu a druhý den nejde do školy a může mířit na pracák nebo do vysněné práce. Takže tam tady tomu předcházet a ten efekt toho sociálního pedagoga by měl být, že prostě pokud se podaří třeba vyfiltrovat 60-70% takovýchhle z dětí dopředu, tak pak se může stát, že u některých se podaří, že to nedospěje k této fázi. A věřím tomu, že některé děti a rodiče těch dětí vůbec netuší, že na té střední škole je to úplně jinak než na té základní škole. Tak to už jako třeba je informace, kterou podává Veronika rovnou na těch třídních zkouškách. Jak vás studenti berou? Chodí za vámi rádi, když to tak řeknu, cítíte důvěru, nebo na čem vlastně vy máte ten vztah postavený? Častokrát oni tam jakoby přijdou s nějakým problémem už, že prostě něco se děje a je to takový, že oni přesně tak mají takovou nedůvěru na začátku, prostě nevědí, co jakoby můžou očekávat. Jen na začátku prostě říkám, jaký jsou jakoby pravidla, prostě, že jsem jakoby mimoškolní pracovník, nebo že a snažím se nastavit ten vztah jakoby nějakým způsobem jakoby přátelsky, prostě jinak než asi oni jsou jakoby doposud z toho systému jakoby zvyklí. Častokrát prostě je to třeba jenom na jednu schůzku, oni jakoby dostanou to, co potřebujou, je to prostě nějaký jakoby problém, který třeba jenom neuměli vyřešit. Častokrát je to na několik sezení, prostě jsou i spolupráce, které máme dlouhodobý už jakoby od září a řešíme celou dobu. Oni kolikrát jdou za ní a myslí si, že jdou za školním psychologem, nebo to mají tak smíchaný, že nerozeznávají výchovního poradce, metodika prevence, školního psychologa, sociálního pedagoga. To asi jako po nich ani, proč bychom to po nich chtěli, aby věděli, kdo co dělá. Oni prostě za někým přijdou a zase už je to na těch lidech v tom poradenském pracovišti, aby si jako dohodli, jako do čeho jdou, do čeho nejdou. Takže prostě samozřejmě, když sociálním pedagogovi někdo začne říkat jako problémy, které jsou fakt pro školního psychologa, tak si musí naučit ho zastavit a říct, já tě objednám ke kolegyni. Máte nastavený nějaký porady nebo sedíte spolu v místnosti, aby tam ta komunikace probíhala líp? Jak tohle to řešíte? V tuhle tu chvíli já sdílím teda kancelář s školní jako psycholožkou a metodička prevence a výchovná poradkyně sdílí zase jako svůj kancelář. A já tím, že jsem byla zatím na půl úvazku, tak jakoby nějaký
porady probíhají, ale spíš v nějakém jako konkrétním. Když si to řekneme. Spíš konkrétně, no. Nemáme si zatím nastavený nějaký oficiální jakoby porady, jednou za měsíc větší. Teďko máme vlastně tím, že já budu od září na plný úvazek, tak máme už jakoby v hlavě nějakou vizi nějakého konkrétnějšího prostě plánu, přesně tak na nějaký jako i třeba supervize, na nějaký pravidelný porady, nějakou, dá tomu i nějakou metodickou prostě větší jakoby strukturu. Vy na škole působíte rok. Čím jste se setkala jako s největší překážkou nebo problémem, když jste tam přišla v téhle nové pozici? Co bylo pro vás nejtěžší? Nejtěžší je pro mě asi dostat nějakou důvěru od těch pedagogů, že ta pozice je platná a že se na mě s těma věcma můžou obracet. Protože prostě častokrát se stává, že ty učitelé buď se na mě neobracejí, protože si jsou schopni si to vyřešit sami, anebo se na mě neobracejí, protože ty věci vůbec řešit nechtějí. A nechtějí řešit ani tak, že by tu práci předelegovali na někoho jiného. Takže já musím nejdřív vůbec jim jakoby vnuknout tu myšlenku, že ty věci by řešit měly. A nebo nemusí je řešit, ale jenom říct, že tam ten problém je a dát to jakoby mně. Častokrát se setkáme v praxi s tím, že ten učitel prostě učí a nic jakoby navíc řešit nechce. To, že to řešit nechce on, je jakoby v pořádku, to prostě třeba není v náplně jeho práce, ale je důležité, aby se aspoň naučili to předávat mně, protože já pak ty věci jakoby řešit mám a je to v mý kompetenci. Já si myslím, že spíš to není ani o tom, že by to řešit nechtěli, ale prostě některých věcí to vám nedojdou. Mm-hmm. Jakmile jako nevidíte jako před očima, že se něco jako pravidelně řeší a že se to objevuje. Měl by se učitel všimnout šikany. Mají na to školení, nebo jim to říkám na poradě, prostě jakoby říkáme s metodičkou, jako prostě čeho by se měl všímat. A teď jsou jako najednou věci, jako že to dítě nemá ty pomůcky, jakoby uvědomit si, že to nemusí být flákač a jako přehodit si to v hlavě trošku. A to není jako zlý úmysl, nebo že by jako se chtěli flákat, že by to nechtěli řešit. Ono se to časem dostane do toho podvědomí, že jo. Tam stačí jako párkrát říct, co se dělalo, jakoby, aby si uvědomili, co se vyřešilo. Prostě ty příklady dobrý praxe, něco, co se povedlo. Ono už se to jako rozšíří a ono i ty učitelé jim to začne doklapat. Že to dítě nechodí do školy, nemusí být primárně způsobený třeba tím, že prostě do školy chodit nechce. Z toho, že by vyloženě třeba bylo flákač, nebo prostě jsou tam i jiný jakoby vlivy. Takže asi změna toho vědomí a toho, že prostě přemýšlet nad těma věcma a nad těma dětma třeba i trošičku jakoby jinak. Třídní učitel učí 21 hodin, na to by se měl připravovat, do toho prostě jako zařizuje třeba něco kolem projektu, do toho řeší nějaké jiné věci. Pak má třídu, kde prostě dobře, ta docházka nebude dobrá. Bude to třída prostě, kde z 25 dětí jich 15 prostě má problémy s docházkou. Ten člověk nemůže mít kapacitu na to, aby každý den si zkontroloval třídnici a všechny obvolal. Kdežto, když jsme teď řešili, že byla kolegyně nemocná, a prostě ta třída úplně přestala chodit jako na odborný výcvik, tam jich fakt z 21 dorazily třeba dva, tak jsem prostě, že protože jsem měl volné kapacity, tak jsem dva kolegy požádal. Měsíc jsme dělali to, že jsme prostě otravovali každý den, kdy tam nebyli. A prostě ta docházka, to bylo úplně něco jiného, že tam se prostě to, jako, já jenom jsem zjistil, že ta třída sklouzla někam. A holt jsme nenechali ty rodiče vyspinkat i s těma dětskama do 10, ale už jen drčel telefon a ono to jako zafungovalo. A teď jde o to, to nemůže zvládnout třídní, jako měl by, teoreticky by měl, mohl bych to po nich chtít a oni mi řekli, že to dělat nebudou, což logicky, já bych to jako taky takhle nedělal. A prostě na druhou stranu, teď tam mám příležitost mít to za sociálního pedagoga, který když bude průšvih, tak prostě to dostane na tu hodinu denně, jako by si to dá do té náplně práce, v 8 si přijde, počká si, dá si kafe, do 8:10 si počká, projede si třídnice, nebo prostě když budeme řešit konkrétní třídu, projede třídnici konkrétní třídy. Online, že jo, protože to tam zapisují ty učitelé na začátku hodiny a už může začít volat. A už je to něco o tom, až tohle bude dělat měsíc, tak najednou zjistí, že už nemusí, protože oni vědí, že budeme otravovat, takže jo, že se bude dít tohle. A nebo aspoň jako, když to někde fungovat nebude, tak už to bude důvod pro to, proč jim poslat dopis, že je zveme na schůzku. Dřív, než prostě to sklouzne k tomu, že už jsem je neviděl dva měsíce a že nějaký omluvenky posílají přes bakaláře, tím pádem na ně nemůžu. A pak to skončí tak, že jako po 3 měsících se vrátí do školy, nic neví a logicky už pak tam zase nepůjde, protože se na něj všichni vrhnou, že po něm něco chtějí. Ve chvíli, kdy tam máte ve třídě přesně 10 dětí ze sociálně vyloučené komunity, 5 cizinců, ta struktura té třídy je tak různorodá, že řešit všechny ty problémy je jako strašně náročný. A je hrozně důležitá ta preventivní činnost toho sociálního pedagoga, který to odhalí už v začátku a nenechá to jakoby rozjet ty problémy. Už běžně základky mají třídnické hodiny. Já jsem schopný si třídní proškolit, pozvat si
specialisty, aby to nebylo, že třídnická hodina je, že si odškrtáme omluvenky, to všechno já vím. Na druhou stranu, když jsem si to před dvouma rokama řešil, jak bych to naspal do našich školních vzdělávacích programů a bavil jsem se o tom s koordinátorkou, tak prostě my tam jako na to nemáme. Já bych musel třeba u kadeřnice odebrat odbornost. Ale jako prostě my tam toho máme tolik v tom RVPčku, v těch rámcových vzdělávacích programech, že jako super, já bych jim dal třídnickou hodinu. Na druhou stranu, tohle je dost nerealizovatelný na střední škole. Základka si to dá do nějakého toho okruhu, ale já jako bych bral fakt už z odbornosti, protože mám třeba ty teorie tak jako na minimu, co to už jde. Je toho tolik, že ministerstvo, když přidá hodinu matiky, tak tam hodí jako učňům pravděpodobnost, takže zase ten učitel jako tam s jazykem na vestě se snaží probrat všechno, že jo. Takže prostě ty třídnické hodiny mi tam moc nesedějí, ale dobře, tak je nahradím tím, že si tam dám sociálního pedagoga, který část té práce vezme vlastně třídním a část zkontroluje a udělá ty věci, které oni jako nemají šanci stíhat. Nebo by tím trávili, nebo by prostě obvolávali rodiče v 10 večer, kdyby se k tomu dostali. Jak často vy vcházíte do hodin? Asi je to vždycky na zakázce té třídy a té domluvy s tím učitelem, protože v tuhle tu chvíli ten půl úvazek, není tam kapacita na to prostě docházet třeba do všech tříd nebo do všech tříd ve stejnou dobu, pochopitelně. Takže je to spíš na tom, že ve chvíli, kdy my jako řešíme nějaký problém v nějaké třídě a vím, že se to týká celé té třídy, že to dítě nějakým způsobem nestandardně se chová v té třídě, tak já tam dojdu, vysedím si tam třeba tu hodinu prostě s nima a moje činnost je spíš ta pozorovací. Jak se to dítě chová, jestli je připravený na výuku, jak se chová v interakci s tím učitelem, s ostatníma žákama. A ono chvíli se tak jako, že si říká, jo, je tam třeba někdo jako navíc a ono se dost rychle se jako otrká, zapomene na to, že tam prostě někdo sedí a ty učitelé prostě mi říkají, jo, takhle se chová jako běžně. Takže myslím si, že i jenom to, že prostě ten učitel vidí nebo má tu podporu v tom, že to vidí někdo i jiný a může to s ním jakoby probrat, tak je prostě pro ně jako super benefit. A další věc, co jsme se ověřili, že tohle by mohlo fungovat, nějak jsme to jako extrémně nevyužívali, nebylo to primární, co bychom nastavili od září, že Verča bude dělat. S tím, že ale teď při tom převodu na ten plný úvazek, tak už to máme vymyšlený, takže jakoby, co by tam za A přednášky pro tu třídu, aby se vlastně představila, aby jako vůbec věděli, že mají na koho se obrátit a s čím, aby si to uvědomili ty učitelé. A za B bude na to víc času, aby opravdu si ty vytipované třídy navštívila, aby se koukla na ty své děti, na to, jak se chovají. Zase je trošku pozná a pak už v tom, při tom pohovoru se s nima může bavit i o tom, jak, co v té třídě a proč tohle a co tohle. A je to zase něco k tomu, jakoby bonus už navíc. Jo? Ale primárně jsme opravdu tyhletu aktivitu do hodin nedávali trošku, aby si učitelé i zvykli, že tam někdo takový přítomen, než jim jakoby rovnou dát někoho dalšího do třídy, kdo jim tam bude chodit. Jo? Tomu se jako hodně učitelů brání. Ale prostě i časově si myslím, že tohle se rozjede víc od příštího roku. Přesně tak. Kdy už jsme si řekli, jo, ale tohle by bylo potřeba, tuhle tu potřebu cítíme. Přesně tak. I potřeba, to se znova vracíme k tomu, změna toho vědomí těch učitelů. To, že já nejsem jakoby tam dozor pro ně, nebo že já nekontroluji jejich práci. Častokrát oni jsou takový, že tam mají někoho najednou, kdo je jakoby pozoruje a říkám, já jsem tam pro tu třídu a pro ty děti v té třídě. A mě je vlastně úplně jedno, co si tam říká ten učitel a to, jakým stylem učí, to není vůbec jakoby v mý kompetenci. Ale řeším to jenom chování té třídy, chování těch dětí. Jste ve škole nebo jdete někdy do terénu? Vždycky vlastně bylo pro rodinu snaží se sejít ve škole, oni vědí, kde to je. Nikdy se nám nestalo, že by prostě jsme tak strašně moc potřebovali, že by jsme ťukali někomu na dveře. Jsme ta základka. Už nejsme ta základka, že by jsme ty děti prostě naháněli. Takže když bylo v zájmu té rodiny ten problém řešit, tak přišli. Ale říkám, není to úplně jako vyloučený. My v rámci toho rozšíření té pracovní pozice uvažujeme o tom, že bych víc chodila třeba na doprovody s těma dětma, že bych jim dělala doprovod třeba i na ten úřad práce, protože častokrát třeba to dítě od nás odešlo. Ale já říkám, to, že to dítě u nás ukončí, není úplně ta poslední tečka za tu naši spolupráci. Udělat i nějakou takovou tu jako návaznou činnost nebo navázat ho na nějakou organizaci, která mu s tím jakoby může pomoct. Takže i v tom si dokážu představit, že ta terénní práce určitě může být platná. Na závěr bych se vás zeptala, jestli s námi můžete pozdílet něco pozitivního, něco, co vás pozitivně překvapilo, nebo se vám povedlo, třeba aniž byste čekala, že to dopadne dobře. Já musím říct, že hned, když jsem nastoupila, tak jsem měla úžasný moment v tom, že odhalili jsme jakoby ve škole děti, které propadly úplně sítem nějaký sociální podpory. Já jsem kontaktovala neziskovou organizaci, která se zabývá teda prací jako s ukrajinskými dětmi. Oni přišli do školy a říkají, jo, vy jste ta rodina, kterou jsme jako hledali.
protože oni nějakým způsobem se snažili jakoby dohledávat rodiny a tato nějakým způsobem úplně propadla tímhletím sítem a oni zjistili, že děti chodí k nám. Já jsem byla ta, která zprostředkovala tady ten kontakt. A teď v tuto chvíli rodina je zajištěná, nám se povedlo dětem získat sponzory na nějaký učebnice, na nějaký pomůcky do školy. Rodina tady byly vlastně jenom maminky s dětma, které utekly jakoby před válkou. Holčina vlastně, která je u nás, tak už mluví plně česky, má skvělý známky a tohle teda musím říct, že to se nám jako povedlo, to, na to jsem jakoby vlastně pyšná, že to se mi jako líbilo. Tohle určitě strašně pomohlo, jo. Tam to tenkrát sedlo, jakože prostě ta pozice vznikla v okamžiku, kdy byla fakt potřeba. Na druhou stranu já považuji za docela jako dobrý úspěch i to, že prostě někteří kolegové, kteří na to koukali fakt skrz prsty, co si zase řídí a vymýšlí a kam to zase jako progresivisticky, že ne a jaký pozice chce vymýšlet, tak teď jako po roce řeknou, jo, měl si pravdu, jo, přesně takhle to začne fungovat a bude to fungovat a teď už něco funguje a do budoucna to má smysl. Takže i jako, že některý skeptický kolegyně už jako trošku povolili. A určitě jako i ty děti to cítí, že prostě měli na koho se obrátit, co s kým řešit, ale Verče, je tam jeden rok. Já si myslím, že taky ty momenty přijdou třeba za 3 roky, kdy prostě za ní opravdu někdo po vyučení přijde a řekne, jo, vy jste mi tenkrát pomohla. Jo, to samozřejmě, ale to chce tu dobu, aby vlastně ty dobrý příběhy, ty dobrý konce, co se povedlo, mohlo jít. Mohlo to být až tak, že prostě někdo jako uzná, že prostě se mu pomohlo tak, že ten výučák bez té pozice, bez té pomoci nedal. My si to budeme pamatovat a za 3 roky se tu třeba znova sejdeme. Uvidíme, jaké budou vaše zkušenosti. Tímto bych vám ráda poděkovala za zajímavé povídání. Děkuji za pozvání. Díky. A já se s vámi loučím. Od mikrofonu se loučí Adéla Pospíchalová. Podcasty Zapojme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora rovných příležitostí. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.